jako? Já bych řekl, že jsem ti pomohl do toho checkpointu, ne? Ale já jsem do něho nepotřeboval, já jsem mířil dobře, akorát jsem brzdil. A ty jsi mi moc nepomohl, když do mě zase zadu přirazil. Já přirazí rád, evidentně. Tak pojď, šeprde, pojď. Tam milimetre chýbaly, milimetre. Nic to stopu. Kde je vůbec start, já už ani nevím, ty vole. Na to je podél těch skal. To je ta zatáčka, to je ta zatáčka, ty píču. 200 kamene, do DZ-ka. Ty píču, jak letěl. Ty tam máš i kříž, ne? Takhle ze zadu já normálně vidím, jak je ten středová ta konzole. Tak vidím, ty... Já to vidím, že tam máš kříž, vole, prostě poprostý. No, to jsem po cestě zastřelil nějaké Luftwaffe. To by si měl mít, no, přesně udělat si livery, vole, na sestřelený. Ty pičo, on brzdí. Ano, protože tady to nevyberu. Říkáš si, že s tím Renaultem už bys byl na konci? To bych nesměl dostat takový výjem na tom začátku. Aha. Tam bylo místo, vole!